Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout 1000 odběratelů. Je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě obrovská motivace pokračovat ve tvorbě videí. Moc vám všem děkuji. Odepiš nebo odejdeš odsud s prázdnýma rukama. Ryan Mitchell praštil papíry o rozvod na stůl tak silně, až se skleničky na víno zachvěly. Pak popadl Emily za zápěstí a strčil jí do ruky pero, zatímco před celou svou rodinou. Jeho těhotná milenka se ušklíbla. Jeho matka se zasmála a pozvedla sklenici. Konečně je můj syn volný té největší zátěže svého života. Mysleli si, že rozdrtí chudou holku z Iovy, která nemá nic. Ani jeden z nich nevěděl, že žena, jejíž zápěstí právě zkroutil, tajně vlastnila impérium v hodnotě 45 miliard dolarů. Než začneme, přihlaste se k odběru a sledujte tento příběh až do samého konce. A v komentářích mi napište, z jakého města sledujete, abych viděl, jak daleko tento příběh cestuje. Emily Carter se už dávno naučila, že nejkrutější slova se nikdy nekřičí. Vypovídají se tiše s úsměvem před lidmi, kteří se mají smát. A toho chladného večera v sídle rodiny Mitchellů v Chicagu byla každá slova pronesena přesně tak. Vešla do jídelny s očekáváním napětí. Co ale nečekala, byla past. Ryan ji požádal, aby přišla. Řekl, že je to důležité, že si potřebují promluvit. Řekl to jako muž, který měl ještě tu slušnost chtít soukromí. A pak dorazila a zjistila, že celá rodina sedí kolem toho dlouhého mahagonového stolu. Jeho matka Victoria, jeho otec seděl jako vždy mlčky, jeho sestra Megan, která za celých 8 let ani jednou nepohlédla na Emily bez náznaku pohrdání, a vedle Ryana, na sedadle, které kdysi patřilo Emily, seděla mladá žena, kterou nikdy předtím neviděla. Mladá žena s rukou položenou na malém oblouku svého břicha. Posaď se, Emily, řekl Ryan. Nevřele, nechladně, prostě to ukončil. Posaď se. A v okamžiku, kdy se posadila, pochopila. Tohle nebyla večeře, to byl rozsudek. Budu stručný, řekl Ryan a sáhl do kožené složky vedle svého talíře. Chci rozvod. Papíry jsou připraveny. Moji právníci byli důkladní. Vytáhl je a položil je na stůl mezi svícny. Stačí jen podepsat. Mladá žena vedle něj se nepatrně pohnula a Ryan jí položil ruku na její. To gesto bylo záměrné. Chtěl, aby to Emily viděla. Tohle je Lauren, řekl. Jsme spolu už téměř rok. Čeká mé dítě. Emily se podívala na ženu. Lauren Hayes se s ní na půl vteřiny setkala pohledem. Pak se podívala pryč. Rok. Emily tiše zopakovala. Nebudu se omlouvat za to, že jsem šťastná. Ryan řekl. My dva jsme přestali být manželstvím už dávno. Nikdy si nebyla skutečně součástí mého světa, Emily. To víš. Vždycky si to věděla. Byla to Victoria, kdo zkomplikoval situaci. Celou noc čekala na tu chvíli a teď se jí chopila jako herečka, která dostala svou roli. Pozvedla víno, rozhlédla se po rodině, které vládla, a pomalu se jí roztáhl úsměv na tváři. Víte, řekla Victoria, myslím, že bychom si měli připít. Konečně je můj syn volný té největší zátěže svého života. A smáli se. Megan se smála. Ryanův otec se unaveně zasmál. Dokonce i Lauren se tiše zasmála. Pokusila se skrýt. Zátěž. 8 let. A to bylo to slovo. Zátěž. Emily se nesmála. Neplakala. Složila ruce do klína a nechala ticho protáhnout, dokud se nestalo nepříjemným pro všechny kromě ní. Vždycky si to tak dělala, řekla Megan a prolomila ticho. Ten chladný pohled, jako bys byla lepší než my všichni. Zlatíčko, pocházíš z města v Iově, o kterém nikdo nikdy neslyšel. Měla bys klečet a děkovat této rodině za život, který si mohla žít. Život, který jsem mohla žít, řekla Emily tiše. Auta, řekla Megan. Domy, cesty, oblečení na zádech. Všechno, Emily. Všechno to byl Ryan. Victoria přikývla a upila vína. Nerozumí penězům, drahá. Nikdy nerozuměla. Proto musíme být štědří. Nemůžeme ji prostě vyhodit s prázdnýma rukama. Lidé by mluvili. Ryan se naklonil dopředu. To byla část, kterou si nacvičil. Proto ti nabízím vyrovnání, řekl. 250 000 dolarů. Je to čisté. Je to spravedlivé. Podepíšeš, vezmeš šek a tiše zmizíš. Žádní právníci, žádná dramata, žádný protahovaný boj, který nemůžeš vyhrát. Odmlčel se. Buďme upřímní, Emily. Nemáš nic. Žádný vlastní příjem. Žádné aktivum, které není vázáno na mě. Odejdeš od tohoto stolu a nebudeš mít nic než to, co ti dám. 250 je dar. Vezmi si to. Tam to bylo.
Celý obraz v plném rozsahu. Milenka, výsměch, soucit, cena. Rozhodli o tom, kdo je a co stojí. A všechno to udělali, než se vůbec posadila. A ta nejdivnější věc, ta věc, na kterou by Emily později té noci, když bude sama myslela, bylo to, že se jí ani jeden z nich nikdy nezeptal na jedinou otázku. Ani za 8 let, ani kam šla během těch dlouhých období, kdy říkala, že navštěvuje rodinu. Ani co dělala na svém notebooku do 2 hodin ráno. Ani proč žena, která je údajně tak závislá na penězích svého manžela, si od něj nikdy nevzala ani desetník. Postavili si o ní celý příběh a nikdy se neobtěžovali ověřit, zda je na něm jediné slovo pravdy. $250,000, řekla Emily. Přesně tak, řekl Ryan. A za to zmizím. Tiše, dodala Victoria. Nepotřebujeme, abys z toho dělala cirkus. Emily pomalu přikývla, jako by to zvažovala. A pak udělala něco, co je všechny překvapilo. Usmála se. Byl to malý úsměv, téměř něžný. Úsměv, který člověk věnuje dítěti, které právě řeklo něco hloupého, ale myslelo to dobře. Víte, co je vtipné, řekla Emily. Za 8 let se mě ani jeden z vás nezeptal, co vlastně dělám. Stůl na chvíli stichl. Pak Megan protočila oči. Už to začíná. Tak nám pověz, co děláš, Emily, řekla Megan. Pinterestová jóga. Zmizela si na týdny, řekl Ryan. A poprvé v jeho hlase zaznělo něco jiného než pohrdání. Roztrpčení, možná stará frustrace. Zmizela si. Řekla si, že navštěvuješ svou matku. V polovině případů jsem tě ani nedokázal zastihnout. A teď chceš předstírat, že tam bylo nějaké velké tajemství. Vlastním manželstvím si byla duch, Emily. To je pravda. Byla jsem, souhlasila Emily. Máš pravdu. Byla jsem duch. Nechala to usadit. Pak se opřela v židli a něco v jejím postoji se změnilo. Bylo to jemné. Victoria si to všimla jako první, protože Victoria strávila život čtením místnosti a to, co teď četla, způsobilo, že se jí úsměv na rtech zadrhl. Emily už nevypadala jako žena v pasti. Najednou vypadala jako žena, která čekala. Tady je, co bych chtěla, řekla Emily. 3 dny. Ryan se zamračil. 3 dny na co? Než cokoliv podepíšu, chtěla bych 3 dny. To je vše, o co prosím. Podívala se na papíry o rozvodu na stole, pak zpět na něj. Dal si mi 8 let, abych odešla s prázdnýma rukama. Jistě mi můžeš dát 3 dny, abych se s tím smířila. A tady byla druhá věc, na kterou by Emily později vzpomínala. Způsob, jakým se všichni uvolnili, způsob, jakým napětí opustilo místnost v okamžiku, kdy si vyžádala ty 3 dny, protože pro ně to mohlo znamenat jen jedno. Zdržuje. Drží se. Je to tonoucí žena, která se chytá posledních dnů života, který nemůže ztratit. Potvrdilo to všechno, co si o ní už mysleli. Ryan vypadal téměř uvolněně. Emily, řekl, a jeho hlas se zjemnil na něco horšího než krutost. Zjemnil se na soucit. Vezmi si, kolik času potřebuješ. Nechci ti ublížit. Jen chci, aby to pro nás oba skončilo. Pro nás oba, zopakovala Emily. 3 dny, řekl, a pak podepíšeš. A pak podepíšu, souhlasila. Victoria, spokojená, znovu pozvedla sklenici. No, řekla bych, že je to vyřešené. Podívala se na Emily s vřelou, jedovatou schovívavostí ženy, která vyhrála. Zvládáš to s větší grácí, než jsem čekala, drahá. To ti musím dát. Možná tě Iowa něco naučila. Emily vstala od stolu. Nezvyšovala hlas. Nezavřela dveře. Prostě se postavila, upravila si přední část šatů a podívala se na tváře lidí, kteří večer strávili tím, že ji dělili jako majetek. Děkuji za večeři, řekla a odešla. Cesta z panství Mitchellů trvala 40 minut temnými chicagskými předměstími a Emily si nezapnula rádio. Jela v tichu, oběma rukama na volantu a neplakala. Plakala pro Ryana Mitchella před lety v soukromí, v raných dnech, kdy ještě věřila, že muž, kterého si vzala, je muž, v kterého doufala. Plakala, když začaly pozdní noci, když se na límci objevila rtěnka, která nebyla její, když lži začaly být líné a on je přestal přesvědčivě vymýšlet. Plakala už dávno před dnešním večerem. To, co teď cítila, bylo něco chladnějšího a jasnějšího. Telefon jí zabzučel v držáku na pohárky. Na obrazovce se rozsvítilo jméno. David Chen, její provozní ředitel, muž, který spolu s velmi malým okruhem důvěryhodných lidí přesně věděl, kdo Emily Carter skutečně je. Zvedla telefon a zapnula hlasitý odposlech. Je to hotové, řekla. Dnes večer před celou svou rodinou předal papíry. Jeho matka mi řekla, že je největší zátěží jeho života. Je tu přítelkyně. Je těhotná, asi rok, řekl.
Na druhé straně linky se ozvalo dlouhé ticho. Emily, řekl David opatrně. Omlouvám se. Vím, že jsem to už řekl, ale omlouvám se. Tohle všechno sis nezasloužila. Ne, řekla Emily, nezasloužila. Co chceš dělat? A tam to bylo. Otázka, kterou Ryan Mitchell nikdy nepřemýšlel zeptat. Co chceš dělat? Ne, co budeš dělat, až tě opustím. Ne, jak přežiješ beze mě. Co chceš dělat? Zeptal se muž, který věděl, že ať odpoví cokoliv, má moc to uskutečnit. Emily se na chvíli odmlčela a sledovala tmavou silnici, vinoucí se před světly jejich světlometů. Požádala jsem ho o 3 dny, řekla. 3 dny, zopakoval David. Před čím? Než podepíšu. Myslí si, že zdržuju. Myslí si, že se nemůžu pustit. Na jejich rtech se objevil tenký, nelítostný úsměv. Jeho matka řekla, že to zvládám s grácí. A co vlastně s těmi 3 dny děláš? Emily se pomalu nadechla. Davide, řekla, chci, abys stáhl všechny naše soubory o Mitchell Innovations. Každou smlouvu, každou žádost o patent, každou licenční dohodu, kterou Ryanova společnost podepsala za posledních 6 let. Chci soubor o akvizici, ten, na který mě představenstvo tlačí, abych ho podepsala. Chci ho na svém stole, než přistanu. Ticho na druhé straně bylo teď jiné, ostřejší. David Chen pracoval s Emily dost dlouho, aby rozpoznal přesný okamžik, kdy přestala být zraněnou manželkou a začala být zakladatelkou Carter Global Holdings. Emily, řekl pomalu, akvizice. Uzavíráme za 3 týdny, $40 milionů. Představenstvo to považuje za hotovou věc. Pauza. Říkáš mi, že to chceš stáhnout? Říkám ti, že to chci zkontrolovat, řekla Emily s jasnýma očima poprvé. A pokud se ti nebude líbit, co uvidíš, myslela na Viktorin úsměv. Myslela na slovo zátěž, pozvednuté na sklenici vína za doprovodu smíchu. Myslela na 8 let, kdy jim dovolovala věřit, že je malá, protože to bylo snazší, protože si přála manželství víc než to, aby měla pravdu, protože nějaká hloupá, něžná část ní stále doufala, že ji Ryan jednoho dne uvidí. Ta část jí už byla pryč, zemřela u toho jídelního stolu, tiše mezi svícny. Pak udělám to, co jsem měla udělat už dávno, řekla Emily. Podívám se přesně na to, co můj manžel postavil, a zjistím, jak moc z toho kdy bylo skutečně jeho. Myslíš, že nám ukradl? David, to ani nebyla otázka. Myslím, řekla Emily opatrně, že jsem 8 let seděla u stolu toho muže a vyprávěla mu o své práci, protože jsem byla osamělá a on byl můj manžel a důvěřovala jsem mu. Myslím, že jsem mu vyprávěla o nápadech, které jsem rozvíjela, o strategiích, o technologiích, které společnost stavěla. Myslím, že jsem mu řekla věci, které manželka říká manželovi. Nikdy jsem si nepředstavovala, že by s tím něco udělal, ale přikývl a předstíral, že poslouchá. Ruce se jí sevřely na volantu. A myslím, že dnes večer se opovážil nazvat mě břemenem před svou rodinou muž, který nemá nic vlastního. Takže ne, Davide, nemyslím si, že nám ukradl. Myslím, že se to brzy dozvím. Na lince se rozhostilo dlouhé ticho. Představenstvo bude chtít vědět, proč se do toho najednou pleteš. David konečně řekl. Udržovala si odstup roky. Nechala si nás ostatní být tváří společnosti. V okamžiku, kdy vejdeš do té budovy a začneš se ptát na Mitchell Innovations, lidé si budou povídat. Ať si povídají, řekla Emily. Tu firmu jsem vybudovala, Davide. Od nuly. Z bytu o jedné ložnici s notebookem a nápadem, o kterém mi všichni říkali, že je pro holku z Iovy příliš ambiciózní. Nechala jsem ostatní, aby byli její tváří, protože jsem chtěla soukromý život. Protože jsem si myslela, že můžu mít lásku, klid a ticho a přesto mít všechno, pro co jsem pracovala. Vydechla. Mýlila jsem se. Nemůžeš mít klid s lidmi, kteří tě vidí jen jako malou. Takže už nebudu mlčet. Vracím se domů. Slyšela Davida, jak na druhé straně vydechl. A když znovu promluvil, jeho hlas zněl téměř uvolněně, jako by léta čekal na návrat této verze jí. Letadlo bude připraveno ráno, řekl. Budu mít všechno, co jsi chtěla, Emily. Zaváhal. Až vás představenstvo uvidí přijít, postaví se. To víš, že ano? Polovina z nich vás nikdy osobně neviděla. Jste pro ně legenda. Zakladatelka, kterou nikdo nevidí. Budou se z toho zbláznit. Poprvé tu noc Emily ucítila něco jiného než chlad. Ne radost, něco stálého. Pocit, že po dlouhém pádu stojíte na pevném základě. Dobře, řekla. Ať stojí. Zavěsila a zbytek cesty jela v tichosti. A jak se před ní rozsvěcovala světla města,
Dovolila si naposledy si v duchu přehrát večeři. Ryan klouzající papíry po stole, Lorenina ruka na břiše, Meganin úšklebek a Viktoria zvedající sklenku a vychutnávající každou slabiku. Konečně je můj syn osvobozen od největšího břemene svého života. Věřili, že právě vyhodili chudou ženu z Iovy, která neměla nic. Věřili, že byli štědří, když jí nabídli $250,000. Věřili, že nejnebezpečnější věcí, kterou Emily Carterová mohla v příštích 3 dnech udělat, bylo žebravé. Co si nikdo z nich neuvědomil, co si nikdo v té pozlacené jídelně nedokázal ani představit, bylo, že žena, kterou právě ponížili, byla největším akcionářem říše v hodnotě $45 miliard. Že akvizice, kterou se Ryanova společnost tak zoufale snažila uzavřít, by spečetila osud Mitchell Innovations a zachránila Ryanovi nadměrně zadlužené finance, ležela na jejím stole nepodepsaná a čekala jen na její podpis. Že každý patent, na kterém si vybudoval svou pověst, každý průlom, který prezentoval jako svůj vlastní génius, se prostřednictvím papírové stopy vrátil až k ní. Večer se smáli duchovi a duch se právě rozhodl ožít. Emily Carterová dorazila na letiště o hodinu později. Soukromý terminál se jasně osvětlil proti tmě. Davidův vůz už tam byl. Byla tam i složka, tlustá a těžká, čekající na sedadle jejího auta, když si přenášela věci. Akviziční spis, Mitchell Innovations, dohoda, o které si Ryan myslel, že je hotová. Zatím ji neotevřela. Udělá to v letadle, někde nad temným středem země, mezi životem, který opouštěla, a tím, který se chystala získat zpět. Prozatím ji jen držela v klíně a dívala se na světla ranveje. 3 dny. Požádala o 3 dny a oni jí je s radostí dali, jistí si, že je využije k zármutku. Hodlala využít každou hodinu. Než ty 3 dny uplynou, Ryan Mitchell se dozví, že žena, kterou nazval břemenem, ho celou dobu nesla. Jeho matka se dozví, že dívka z Iovy, kterou zesměšňovala u večeře, měla v jediném podpisu více moci, než celá rodina Mitchellů nashromáždila za 3 generace. A říše, na kterou byli všichni tak hrdí, říše postavená na vypůjčených nápadech, nafouknutých číslech a sebevědomí, které nikdy nebylo zpochybněno, se dozví, co se stane, když tichá osoba v místnosti konečně přestane být tichá. Emily Carterová nastoupila do letadla. Našla si místo, položila složku na malý stolek před sebe a když se letadlo začalo rozjíždět po runwayi, konečně ji otevřela. Na první stránce byl souhrn klíčových technologií společnosti Mitchell Innovations. Přečetla první řádek, pak druhý. Pak se velmi, velmi sklidnila, protože právě na první stránce, uvedené jako základní patent, na kterém Ryan postavil celou svou společnost, byl návrh, který poznala. Návrh, který před lety načrtla na zadní stranu ubrousku u svého kuchyňského stolu pozdě večer, zatímco si její manžel naléval drink a s nudnou zdvořilostí muže, kterému na odpovědi nezáleželo, se jí zeptal, na čem pracuje. Řekla mu to, důvěřovala mu a on si to vzal. Emily Carterová zavřela složku, opřela se v sedadle a když letadlo vzlétlo do temného nebe nad Chickagem, s dokonalou chladnou jasností pochopila, že už nejde o rozvod. Šlo o všechno, co ukradl, a ona si to všechno vezme zpět. Carter Global Tower se tyčil 40 pater nad ulicemi Manhattanu a Emily Carterová v něm nebyla téměř 3 roky. Vybudovala společnost, která ho vlastnila. Vybrala architekta, schválila lobby, podepsala se na každém patře a pak se toho všeho vzdala, aby žila tichý život jako paní Ryan Mitchell, protože bláhově věřila, že člověk může mít obojí. Teď stála vzadu v autě v 6 hodin ráno, složka z letadla stále přitisknutá k hrudi a podívala se na budovu s jejím vlastním jménem a cítila něco, co už léta necítila. Cítila se probuzená. David Chen čekal u soukromého vchodu. Za tu dobu, co byla pryč, zestárl, trochu mu zešedivěly spánky, ale napřímil se, jakmile uviděl, jak vystupuje z auta a na okamžik si ani jeden z nich nic neřekl. Vypadáš zase jako ona, řekl konečně David. Jako kdo? Jako žena, která to všechno začala. Otevřel dveře. Vítej doma, Emily. Cesta výtahem do výkonného patra trvala 30 sekund a během těch 30 sekund Emily nemluvila. Sledovala, jak čísla stoupají. Vzpomněla si na ubrousek. Vzpomněla si na patent na první stránce té složky. Na návrh, který načrtla u svého kuchyňského stolu, zatímco si Ryan naléval drink a předstíral, že poslouchá. Než se dveře otevřely, poslední měkké uvnitřní stvrdlo do něčeho užitečného.
Zasedací místnost už byla plná. David je svolal přes noc a ani jeden z 11 ředitelů to nespochybnil, protože když zakladatelka po 3 letech ticha požádá o schůzku v 6 hodin ráno, objevíš se. Když se dveře otevřely, šeptali si. A pak ji uviděli a šepot ustal a jeden po druhém, aniž by kdokoliv cokoliv řekl, se každý v té místnosti postavil. Emily to neočekávala, že jí to ovlivní. Ovlivnilo. Prosím, řekla tiše. Sedněte si. Sedli si. Ona ne. Přešla k čelu stolu, položila složku a její pohled bloudil po tvářích lidí, kteří v její nepřítomnosti řídili její společnost. Některé z nich znala dobře, některé si najala před lety. Několik jich bylo nových a právě ti na ní zírali, jako by byla duch, který vyšel z portrétu. Vím, že většina z vás se diví, proč jsem tady, řekla Emily. 3 roky je dlouhá doba. Někteří z vás mě nikdy osobně neviděli. Přijímali jste mé hovory. Četli jste mé poznámky. Řídili jste se strategiemi, které jsem zavedla. Ale vy jste tuto společnost řídili denně a řídili jste ji dobře. Jsem za to vděčná. Jsem. Ale něco se mi dostalo na vědomí a potřebuji odpovědi. A to dnes ráno. Otevřela složku. Akvizice Mitchell Innovations, řekla. Jsme 3 týdny od uzavření, 40 milionů dolarů. Řekněte mi o tom. Muž uprostřed stolu si odkašlal. Gerald Voss, vedoucí rozvoje korporace, muž, který se dohodu prosazoval. Je to čistá akvizice, Emily. Silné portfolio, solidní duševní vlastnictví, zakladatel s vynikající veřejnou pověstí. Představenstvo hlasovalo jednomyslně. Upřímně, je to jedna z nejlepších dohod, které jsme letos uzavřeli. Vynikající veřejná pověst, zopakovala Emily. Ryan Mitchell. Přesně tak. Můj manžel, řekla Emily. Nebo jim bude, dokud nepodepíšu rozvodové papíry, které mi včera večer doručil na večeři u jeho matky před jeho těhotnou přítelkyní. Místnost stuhla. Gerald Voss otevřel a pak zavřel ústa. Někde po stole někdo velmi opatrně položil šálek kávy. Omlouvám se, Geralde, řekl. Nevěděl jsem. Nikdo z nás to nevěděl. Ne, Emily, řekla. Nikdo to nevěděl. To byl ten bod. Manželství a firmu jsem držela odděleně. To byla moje volba a byla to chyba a já to teď za 3 dny napravím. Otočila se k Page. Teď mi řekněte o duševním vlastnictví, o základních patentech, o technologiích, které dělají Mitchell Innovations hodnotnými 40 milionů dolarů. David se ozval vedle ní. Připravil jsem plné portfolio přes noc, jak jste žádala. Spisy, licenční historii, vývojové záznamy. Posunul jí přes stůl druhou složku. Emily, potřebuji, aby se podívala na data. Otevřela ji a místnost ji sledovala, jak čte. Emily Carterová měla paměť na svou práci, jako matka má paměť na své děti. Dokázala se podívat na linii architektury, kterou navrhla před 6 lety a vzpomenout si na noc, kdy ji navrhla, na kávu, kterou pila, na problém, který se snažila vyřešit. Takže když se obrátila na stránku uvádějící základní patent Mitchell Innovations, ten, který Gerald Voss nazval korunním klenotem dohody, nepotřebovala, aby jí to kdokoliv vysvětloval. Navrhla ho, ne Ryan. Tento patent, řekla Emily, a její hlas byl nyní velmi tichý, což bylo nějak horší, než kdyby křičela. Podaný před 4 lety společností Mitchell Innovations. Geralde, jaká je doba vývoje? Gerald zkontroloval své poznámky. Podáno na jaře před 4 lety. Vývojové záznamy ukazují asi 18 měsíců práce předtím, takže zhruba před 5,5 lety začaly. Před 5,5 lety, řekla Emily. A když jsem poprvé prezentovala tuto architekturu týmu Carter Global Engineering. David už měl odpověď. Našel ji ve 3 hodiny ráno. Před 6 lety. Máme interní prezentaci. Máme vaše ručně psané poznámky. Máme časové razítko. Odmlčel se. Prezentovala jste ji 8 měsíců předtím, než společnost Ryana Mitchella vůbec začala s jejím vývojem. V zasedací místnosti se ozvalo zašumění. To je? Začal Gerald. Emily, to může být náhoda. Paralelní vývoj se stává. 2 týmy dospějí k podobným řešením. Není to podobné, řekla Emily. Otočila složku a posunula ji po stole, aby ji všichni viděli. Je to identické, až po názvy, až po zvláštnost v architektuře, kterou jsem tam sama záměrně vložila, protože mi připadala elegantní a nikdo jiný by to tak neudělal. Nechala to dopadnout. Ryan k tomu nedospěl nezávisle, skopíroval to. A mohl to skopírovat jen z jednoho místa, ode mě. Z toho, co jsem mu řekla u našeho kuchyňského stolu, protože jsem byla osamělá a on byl můj manžel a já mu důvěřovala.
Ticho v místnosti mělo zuby. Nyní byl Gerald ten, kdo řekl věc, kterou nikdo nechtěl říct. Emily, pokud je to pravda, pokud jsou Mitchell Innovations postaveny na ukradeném duševním vlastnictví Carter Global, pak tato akvizice není nákupem společnosti. Je to placení 40 milionů dolarů za technologii, kterou už vlastníme. Ano, Emily, řekla. Je to tak. Zavřela složku. Zrušte dohodu, řekla. Dnes před koncem pracovní doby. Je mi jedno, kolik nás to bude stát na pokutách nebo reputaci. Geralde, řekneš Mitchell. Inovace, že akvizice je zrušená a nedáš jim žádný důvod. Nech je, ať se potí. Gerald pomalu přikývl. A pak zahájíme vyšetřování duševního vlastnictví, řekla Emily. Kompletní audit. Každý patent, který Mitchell Innovations vlastní, porovnat s našimi vývojovými záznamy, každá licenční smlouva, kterou podepsali, každá smlouva, kterou Ryan kdy prohlásil za svou vlastní práci. Chci přesně vědět, kolik jeho impéria skutečně vybudoval a kolik ho ukradl z mého. Rozhlédla se po stole. A chci kompletní finanční audit Mitchell Innovations. Všechno. Jejich knihy, jejich dluhy, jejich bankovní vztahy. Pokud muž ukradne patent, bude lhát o rozvaze. Pojďme to zjistit. Chvíli se nikdo nepohnul. A pak se David Chen lehce usmál, tak jak se muž usměje, když se konečně chystá stát ta správná věc. A zvedl telefon ležící uprostřed stolu. To byla 1. hodina. Než se nad Manhattanem zcela zvedlo slunce, Carter Global Holdings tiše zrušil akvizici za 40 milionů dolarů. A 3 samostatné týmy už Mitchell Innovations rozebírali nit po nitce. A 40 mil od Chicaga se Ryan Mitchell probudil bez tušení, že se ve jeho světě něco změnilo. Dozvěděl se to v poledne. Stál jsem v jeho kanceláři v Mitchell Innovations, opřený v křesle, a říkal jsem Lauren po telefonu, jaký výraz měla Emily včera večer na tváři, když jeho asistentka zaklepala a vešla bez čekání. Pane Mitchelle, Carter Global je na lince. Říkají, že je to naléhavé. Ryan se ušklíbl. Myslel si, že ví, o co jde. Akvizice 40 milionů dolarů, které by mu vyčistily dluhy, financovali jeho expanzi a umožnili mu začít nový život s Lauren s čistým štítem. Na tento hovor čekal týdny. Řekněte Lauren, že jí zavolám zpět, řekl a zvedl sluchátko. Geralde, rád tě slyším. Řekni mi, že zavíráme brzy. Následovalo ticho. Pane Mitchelle, řekl Gerald Voss hlasem bez jakékoliv vřelosti. Volám vás, abych vás informoval, že Carter Global Holdings stahuje svou nabídku na akvizici Mitchell Innovations s okamžitou platností. Úsměv zmizel z Ryanovy tváře. Cože? Dohoda je mrtvá, pane Mitchelle. Žádná akvizice nebude. Počkejte, držte. Ryan se posadil. Jsme 3 týdny od uzavření. Máme podepsané dopisy o záměru. Nemůžete prostě, Geralde, co je tohle? Je to nějaké vyjednávání? Chcete lepší číslo? Je to ono? Mluvte se mnou. Není to vyjednávání, řekl Gerald. Není o čem diskutovat. Hodně štěstí, pane Mitchelle. Linka zmlkla. Ryan zíral na telefon v ruce a pak se zasmál, protože to nedávalo smysl, protože dohody jako tato prostě nezanikaly, protože strávil 2 roky přetvářením Mitchell Innovations tak, aby se přesně hodili do toho, co by společnost jako Carter Global chtěla. A chtěli to. Chtěli to hodně. A teď, 3 týdny od cílové rovinky, po zkontrolování každé kolonky, prostě odcházejí bez jakéhokoliv vysvětlení. Zavolal Geraldovi zpět. Šlo to do hlasové schránky. Zavolal tým pro akvizici. Hlasová schránka. Zavolal senior partnera investiční banky, která celou věc zprostředkovala. A ten muž zvedl telefon a zněl vystrašeně. A to byl okamžik, kdy se první studený prst strachu dotkl Ryanovi šíje. Ryane, řekl bankéř, co jsi udělal? Co tím myslíte? Co jsem udělal? Nic jsem neudělal. Vytáhli se. Bez důvodu, bez varování. Prostě co slyšíte? Co víte, co já nevím? Nic nevím, řekl bankéř příliš rychle. To je ten problém. Nikdo nic neví. Carter Global nezruší dohody před uzavřením, Ryan. Oni ne. Za 15 let jsem to nikdy neviděl. A když společnost jako ta náhle odejde od 40 milionů dolarů a neřekne proč, zastavil se. Lidé budou předpokládat, že něco našli ve vašich knihách, ve vašem IP, v něčem. A jakmile lidé začnou předpokládat, předpoklad se stane pravdou, ať už je skutečný nebo ne. Ryanovi se vyschlo v ústech. Není co najít. Bankéř byl na chvíli příliš dlouho ticho. Pak nemáte čeho se obávat, řekl a zavěsil. Ale Ryan se měl čeho obávat a věděl to
A to vědění mu sedělo v žaludku jako kámen po zbytek toho dlouhého odpoledne, protože v historii jeho společnosti byly věci, které by těsný pohled nepřežily. Byl tam patent, ten základní, ten, který podal před lety, ten, o kterém řekl investorům, že ho napadl blesk inspirace jedné bezesné noci. Tu historku vyprávěl tak často, že jí sám napůl uvěřil. Ale věděl, odkud se skutečně vzala. Věděl, že ty bezesné noci patřily Emily, ne jemu. Věděl, jakou skicu na ubrousku si vyfotil telefonem a podal ji vývojovému týmu jako svou vlastní. Nikdy si nemyslel, že na tom bude záležet. Emily byla hospodyňka z Iovy. Komu by to řekla? Bylo skoro 5 hodin, když mu zavolala matka. Ryane. Hlas Viktorie byl ostrý. Přerušovaný hlas, který používala, když se něco dotýkalo rodiny. Právě jsem měla podivnou konverzaci v klubu. 2 různí lidé se mě ptali, jestli má Mitchell Innovations potíže. Zjevně se mluví. Nějaká dohoda se kazí. Co se děje? Nic, mami. Kupující ztratil odvahu. To se stává. Tobě se to neděje, řekla Viktoria. Ne mému synovi. Nestrácíš dohody. Takže to vyřeš, ať už je to cokoliv. A vyřeš to tiše, než se z toho stane věc, o které lidé šuškají. Rozumíš mi? Jméno Mitchell se nešušká. Řeším to, řekl Ryan a zavěsil dřív, než mohla slyšet, že to nedělá. Seděl sám ve své kanceláři, zatímco světlo venku sláblo a udělal něco, co už velmi dlouho nedělal. Myslel na Emily, ne s opovržením, jako u večeře, ale se zmatením, s první neklidnou vlnou podezření, které si nemohl dovolit plně sformovat. 3 dny prosila o 3 dny. Myslel si, že je to žal. Dokonce jí bylo skoro líto, jak tam seděla tak tiše. Zatímco se jí matka vysmívala, prosila o 3 dny jako dítě. Prosila o trochu víc času před spaním. Ale dohoda zemřela první z těch 3 dnů. A nemohl, ať se snažil jakkoliv uvěřit, že to byla náhoda. Zavolal jí. Bylo to poprvé za měsíce, co volal Emily z nějakého jiného důvodu než kvůli logistice. Nechala to vyzvánět 4krát. Pak zvedla Ryane, Emily. Snažil se udržet svůj hlas lehký, ležérní. Hlas muže, který má vše pod kontrolou. Poslouchej, tohle bude znít divně, ale musel jsem se zeptat. Akvizice Carter Global. Ty ne, ty bys o tom náhodou nic nevěděla, že? Na lince zavládlo ticho. A v tom tichu Ryan slyšel něco, co od Emily nikdy předtím neslyšel. Slyšel zvuk člověka, který vůbec nespěchá. Člověka, který má veškerý čas světa. Proč bych měla vědět něco o vašem biznisu, Ryan? Řekla Emily. Jsem jen to břemeno. Vzpomínáte si na dívku z Iovy, která žije z vašich peněz? Co bych mohla vědět o dohodě za $40 milionů? Kámen v jeho žaludku se otočil. Emily, řekl pomalu. Co jsi udělala? Nic jsem neudělala, řekla. Požádala jsem tě o 3 dny. Dala si mi je. Jen je využívám. Pauza. Jak se má Loren? A pak zavěsila. Ryan tam seděl s telefonem u ucha dlouho poté, co linka zmlkla. A poprvé si dovolil podívat se přímo na podezření, kterému se celý den vyhýbal. Bylo to nemožné. Bylo to absurdní. Emily neměla vlastní peníze, žádnou moc, žádné kontakty. Viděl její bankovní účet. Viděl skromný malý život, který žila, když neutrácela jeho peníze. Nebylo na ní nic. Nic, co by se mohlo dotknout společnosti jako Carter Global. A přesto dohoda byla mrtvá. Požádala o 3 dny. A právě teď po telefonu nezněla jako žena, která všechno ztratila. Zněla jako žena, která teprve začala. Napříč zemí ve skleněné kanceláři 40 pater nad Manhattanem Emily Carter položila telefon a podívala se na město, ve kterém vybudovala své bohatství. David Chen zaklepal a vešel s tabletem a jeho tvář byla napjatá tak, že se posadila. To bylo rychlé, řekla. Co zjistil tým auditu? Měla jste pravdu ohledně patentů, řekl David. Už jsme potvrdili 3 klíčové technologie, které Mitchell Innovations tvrdí, že jsou originální. Všechny jsou dohledatelné v záznamech vývoje Carter Global, které předcházejí jeho podání. To samo o sobě stačí k tomu, aby zničilo jeho celkové hodnocení. Zaváhal. Ale proto jsem nepřišel. Pak proč si přišel? David položil tablet před ní. Protože zatímco tým duševního vlastnictví prověřoval jeho patenty, finanční tým začal prověřovat jeho knihy a našli něco, co jsme ani nehledali. Ukázal na obrazovku. Emily, Ryan Mitchell není jen zloděj. Podívejte se na tyto subjekty, tyto holdingové společnosti. Polovina z nich nedělá nic. Nemají žádné zaměstnance, žádné operace, žádná skutečná aktiva.
Existují na papíře a peníze se jimi pohybují. A pak peníze jdou někam, kam ještě nevidíme. Emily se podívala na obrazovku. Podívala se na síť prázdných společností rozloženou před sebou, šipky ukazující z jednoho prázdného subjektu na druhý, desítky milionů dolarů proudících skrze korporace, které v pravém slova smyslu neexistovaly. Okamžitě pochopila, na co se dívá. Byla v biznisu dost dlouho na to, aby přesně věděla, k čemu je taková struktura určena. Něco skrývá, řekla tiše. Skrývá hodně něčeho, řekl David. A ty půjčky, Emily, bankovní půjčky, které financovaly jeho expanzi. Finanční výkazy, které dal těm bankám, aby je zajistil. On jim řekl, že jeho společnost má mnohem větší hodnotu, než ve skutečnosti měla, a oni mu půjčili peníze proti číslům, která nebyla nikdy pravdivá. Emily byla velmi klidná. Davide, řekla, rozumíš tomu, co mi říkáš? Přesně rozumím tomu, co vám říkám, řekl David. Říkám vám, že váš manžel neukradl jen vaše nápady. Říkám vám, že celé své impérium postavil na lžích, které nejsou jen neetické, jsou federální. Emily Carter se ještě jednou podívala na síť prázdných společností, na důkaz všeho, co Ryan udělal, zatímco ona tiše seděla u jeho kuchyňského stolu a nechala svou rodinu nazývat ji břemenem. A uvědomila si, že ty 3 dny, o které žádala, nebudou vůbec o rozvodu. Budou o tom, jak hluboko se muž může propadnout a jak rychle, jakmile žena, kterou podcenil, se konečně rozhodne ho nechat. Nechala ho padat přesně ještě 1 den, než si toho začal všímat zbytek světa. Začalo to jedním řádkem ve finančním zpravodaji, který se druhý den ráno dostal do každé důležité schránky v Americe. Carter Global Holdings se náhle stahuje z akvizice Mitchell Innovations před uzavřením, bez udání důvodu. To bylo vše, co tam stálo. 11 slov. Ale ve světě, do kterého se Ryan Mitchell celý život snažil patřit, bylo 11 slov jako rozsudek smrti. A do 9 hodin toho rána se každý investor, kterého měl, každý bankéř, každý partner ptal na stejnou otázku, kterou mu den předtím položil broker. Co udělal? Ryan strávil to ráno telefonováním a každý hovor dopadl hůře než ten předchozí. Jeho investoři chtěli odpovědi, které jim nemohl dát. Jeho právníci se chtěli vědět, zda je něco, čeho by se měli obávat. A když řekl ne, na lince zavládlo ticho, které mu říkalo, že mu nevěří. Do 11 hodin 2 z jeho největších podporovatelů požádali o mimořádné schůzky. Dopoledne první z nich tiše zahájil papírování o stažení svých peněz. A pak ve 2 hodiny odpoledne Carter Global Holdings udělal to, co proměnilo špatný den v konec světa Ryana Mitchella. Zveřejnili to. Byla to tisková zpráva o 3 odstavcích vydaná prostřednictvím všech hlavních finančních zpravodajských agentur v zemi. Carter Global oznámila, že v průběhu své hloubkové kontroly navrhované akvizice společnosti Mitchell Innovations odhalila podstatné důkazy o tom, že několik základních patentů společnosti Mitchell Innovations bylo odvozeno z duševního vlastnictví patřícího společnosti Carter Global Holdings, s dokumentovanými záznamy o vývoji, které předcházely podání společnosti Mitchell až o 8 měsíců. Společnost uvedla, že zahájila formální právní kroky k navrácení sporného duševního vlastnictví a že plně spolupracuje s příslušnými úřady. Nezmiňovala osobně Ryana Mitchella. Nemusela. Ryan sledoval zpravodajský kanál o biznisu ve své kanceláři, když se zpráva objevila na spodní liště obrazovky a cítil, jak mu stéká krev z tváře. Během několika minut mu telefon zvonil tak nepřetržitě, že ho musel umlčet. Během hodiny začala hodnota Mitchell Innovations, společnosti, na které postavil celou svou identitu. Společnosti, která měla financovat jeho krásný nový život s Lauren, kolabovat v reálném čase. Zavolal Emily. Nezvedala. Volal jí znovu a znovu. Při 5. hovoru zvedla telefon a její hlas byl klidný jako stojatá voda. Zničíš mě, řekl Ryan. Nekřičel. Přešel od křiku k něčemu tiššímu a zoufalejšímu. Chápeš to, že ano? Ať už je tohle cokoliv. Ať už si myslíš, že jsem udělal. Zničíš všechno, co jsem vybudoval. Všechno, co jsi vybudoval, opakovala Emily tiše. To je zajímavý způsob, jak to říct, Ryane, protože tady je to, k čemu se pořád vracím. Nemůžeš ztratit něco, co jsi nikdy nevlastnil. Co to má znamenat? Znamená to, že jsem viděla ty patenty, řekla Emily. Všechny. Viděla jsem záznamy o vývoji. Viděla jsem tu ubrousek. Ryane, pamatuješ si ten ubrousek? Byla úterý. Naléval si z bourbon a zeptal ses mě, na čem pracuji. A odpověď tě nezajímala. Ale stejně jsem ti ji řekla.
protože jsem byla tvá žena. A byla jsem osamělá. A myslela jsem si, že tohle je manželství. Nakreslila jsem to pro tebe. Celou architekturu na ubrousku u našeho kuchyňského stolu. Její hlas nestoupal. Nemusel. A o 8 měsíců později si tvá společnost na to podala patent. Slovo od slova. Zvláštnost za zvláštností. Chceš mi říct, jak se to stalo? Nebo to mám říct já? Ticho na lince bylo tichem muže, který právě plně a konečně pochopil, jak velký problém má. Jsi moje žena, řekl Ryan. A teď v tom bylo téměř prosebné. Cokoliv je mé, je tvé, Emily. Tak funguje manželství. Pokud použiji něco, co jsi řekl, nápad, nákres, není to krádež, to je sdílení života 2 lidí. Nezdíleli jsme život, řekla Emily. Ty si jeden kradl a brzy zjistíš rozdíl. Zavěsila. To byl poslední rozhovor, který Ryan Mitchell vedl se svou ženou, než se kolem něj zhroutilo impérium. A poté dlouho seděl sám ve své kanceláři. A někde v té hodině se pravda, kterou odmítal vidět, konečně probojovala ven. Existoval jen jeden způsob, jak to Emily mohla udělat. Jen jeden způsob, jak by hospodyňka z Iovy mohla zničit obchod za $40 milionů během jednoho dne a pak vydat tiskovou zprávu prostřednictvím všech finančních drátů v Americe. Nebyla to hospodyňka. Nikdy nebyla hospodyňka. Žena, kterou byl 8 let ženatý, žena, kterou jeho matka při večeři nazvala přítěží, žena, které nabídl $250,000, aby zmizela, byla nějakým nemožným způsobem spojena s Carter Global Holdings na té nejvyšší úrovni. Jen ještě nechápal, jak vysoko. To zjistil následující ráno, 3. den, protože to bylo ráno, kdy se audit stal něčím mnohem horším než obchodním sporem. Skandál s duševním vlastnictvím přitáhl pozornost a pozornost byla to jediné, co si Ryan nemohl dovolit, protože pozornost znamenala, že se lidé budou pozorně dívat. A lidé, kteří se pozorně dívali, našli schránkové společnosti. Finanční novinář, který sledoval případ patentu, začal prohrabovat firemní podání společnosti Mitchell Innovations a během několika hodin tento novinář narazil na stejnou síť prázdných holdingových společností, kterou tým Davida Chena našel o 2 dny dříve. Dopoledne se příběh zcela změnil. Už to nebyl příběh o ukradeném patentu. Byl to příběh o muži, který se zdál, že vybudoval propracovanou síť papírových společností k přesunu peněz a o bankovních úvěrech zajištěných finančními výkazy, které neodpovídaly realitě. A jakmile se takový příběh dostane na veřejnost, lidé, kteří půjčili peníze, začnou panikařit. Ryanova banka zavolala v 1:00 odpoledne. Hlas na druhé straně nebyl přátelský. Pane Mitchella, musíme naplánovat naléhavou revizi vašich účtů a finančních výkazů, které jste poskytl na podporu vašich úvěrových zařízení. Na mých výkazech není nic špatného, řekl Ryan. Pak bude revize rychlá, řekl bankéř, ale není volitelná. A pane Mitchella, vzhledem k veřejným zprávám zmrazujeme úvěrové linky do doby této revize s účinností od nynějška. Ryan cítil, jak se mu pod nohama naklání podlaha. Zmrazené úvěrové linky byly kyslík, na kterém běžela jeho přehnaně zadlužená společnost. Bez nich by nemohl zaplatit mzdy po konci měsíce. Nemohl by splácet svůj stávající dluh. Nemohl by nic jiného, než sledovat, jak se celá struktura, kterou vybudoval, hroutí sama do sebe. Nemůžete mě zmrazit, řekl. Máte tušení, co to udělá. Spustíte tím všechny ostatní věřitele, aby udělali totéž. Spustíte rán, jsem si vědom následků, řekl bankéř. Požádal bych vás, abyste zvážil, že jste si jich měl být vědom, když jste ty výkazy předložil. Do konce toho 3. dne 3 samostatné federální agentury zahájily předběžná vyšetřování společnosti Mitchell Innovations. Krádež patentu přilákala pozornost. Schránkové společnosti přitáhly podezření a nadhodnocené úvěrové dokumenty přitáhly ten druh pozornosti, ze kterého se muž jako Ryan nemohl vykoupit, protože s federální vládou se nelze dohodnout tak, jak se dohodnete u soudního sporu. A nemůžete okouzlit vyšetřovatele tak, jak okouzlíte investora. Jeho investoři uprchli. Do 72 hodin od odstoupení Carter Global klesla hodnota Mitchell Innovations o více než 70% a stále klesala. Partneři, kteří se kdysi drali o to, aby na něj připevnili svá jména, nyní tato jména drhli z tiskových zpráv a starých fotografií. Country Club, kde jeho matka držela dvůr, stichl náhle bolestivě, kdykoliv tam vešel Mitchell. A Victoria Mitchell, která před 4 dny pozvedla sklenku vína a nazvala Emily největší přítěží svého syna, nyní seděla ve své obývací místnosti se zataženými závěsy
a sledovala, jak se jméno její rodiny stává anekdotou ve stejných zpravodajských kanálech, na které byla kdysi tak hrdá, že se na nich objevila. Toho večera zavolala Ryanovi a poprvé v životě Ryan slyšel ve hlase své matky strach. Říkají věci, řekla Victoria, o podvodech, o federálních vyšetřováních. Ryane, řekni mi, že to není pravda. Řekni mi, že můj syn nebude v novinách kvůli zločinům. Mami, řekni mi, že já nemůžu, řekl Ryan. A přiznání z něj vyšlo jako něco trhajícího se. Nemůžu ti to říct, mami, protože část toho je pravda. Ne všechno, ale část toho. Na lince nastalo dlouhé, strašné ticho. Jak si to mohl udělat? Zašeptala Victoria. Jak si to mohl udělat nám, otci, této rodině? A tady bylo to, co v Ryanovi něco zlomilo. To, na co by později dlouho myslel. Jeho matka se nezeptala, zda je v pořádku. Nezeptala se, zda se bojí, nebo co potřebuje, nebo jak by mohla pomoci. Zeptala se, jak to mohl udělat rodině. Jménu, i teď, když se život jejího syna hroutil. První myšlenkou Victorie Mitchellové bylo postavení rodiny. Tak, jak to bylo vždycky její první myšlenkou. Tak, jak to byla její první myšlenka, když pozvedla tu sklenku vína a rozesmála své vnučky a hosty u večeře na úkor ženy, která proto nikdy nic neudělala. Musím jít, mami, řekl Ryan a poprvé v životě zavěsil matce. Jel tu noc, nevěděl, kam jede, dokud nebyl v půli cesty. A pak pochopil, že už nezbylo žádné jiné místo, kam jít. Žádná jiná osoba na světě, která by držela všechny karty. Nyní jen jedna osoba, která by mohla zastavit lavinu, než ho úplně pohřbí. Letěl do New Yorku. Nevolal předem. Dorazil do Carter Global Tower příštího rána v 9 hodin 4. ráno, neoholený a s prázdnýma očima v obleku, ve kterém spal, a stál v té honosné hale, kterou nikdy předtím neviděl, a zeptal se na recepci, zda by mohl vidět Emily Carter. Strážný se na něj na chvíli podíval. Máte schůzku, pane? Řekněte jí, že je to Ryan, řekl. Řekněte jí, že je to její manžel. Strážný zavolal. Ryan stál v té hale 20 minut a sledoval, jak kolem něj kráčí krásní, sebevědomí lidé. Lidé, kteří pracovali v budově. Jeho žena zjevně vlastnila část lidí, kteří neměli tušení, že muž schrbený u recepce byl zneuctěný zloděj, jehož jméno bylo všude ve zprávách. A pak se strážný vrátil a jednoduše řekl: 41 patro, uvidí vás. Jízda výtahem se zdála jako nejdelší v jeho životě. Když se dveře otevřely, čekal na něj David Chen. A David Chen se podíval na Ryana Mitchella tak, jak se muž dívá na něco, co si setřel z boty. Dávám 10 minut, řekl David. Dobře je využijte. Vedl Ryana chodbou ze skla a ticha do kanceláře na konci. A otevřel dveře a tam byla Emily, jeho žena, sedící za stolem o velikosti jídelního stolu v kanceláři, s výhledem na polovinu Manhattanu, oblečená v klidu ženy, která už vyhrála a jen čeká, až to její protivník pochopí. Ahoj, Ryane, řekla. Posaď se. Klobouk. Podíval se na ní a poprvé za 8 let se na ní skutečně podíval a neviděl přítěž, ani holčičku z Iovy, ani tichou ženu, která se pohybovala na okrajích jeho života. Viděl cizinku. Mocnou, klidnou, impozantní cizinku, která náhodou měla jeho snubní prsteny někde ve šuplíku. Nerozumím, řekl. Nerozumím, Emily. Nic z toho nedává smysl. Tahle kancelář, tahle budova, rada, oni, kdo jsi. Opravdu nevíš, řekla Emily, a v jejím hlase bylo něco téměř jako úžas. 8 let. Opravdu si nikdy nevěděl. Tak mi to řekni. A tak mu to řekla. Řekla mu, že založila Carter Global Holdings, když jí bylo 24 let, v jednopokojovém bytě s notebookem a nápadem, o kterém jí všichni říkali, že je příliš ambiciózní pro holku z města v Iově, o kterém nikdo neslyšel. Řekla mu, že ji budovala tiše, úmyslně, že se rozhodla udržet své jméno mimo tisk a nechat jiné lidi být veřejnou tváří společnosti, protože chtěla soukromý život, protože ze všeho nejvíc chtěla být člověk, ne titulek. Řekla mu, že v době, kdy ho potkala, společnost už měla hodnotu miliard a že mu to nikdy neřekla nikomu z jeho rodiny, protože nějaká hloupá část ní chtěla být milována jako Emily, ne jako Carter Global. 45 miliard dolarů, řekla Emily tiše. Tolik teď společnost stojí, Ryane. Jsem zakladatelka a největší akcionářka. Rada, ke které se nemůžete dostat po telefonu, společnost, která odstoupila od vaší akvizice, entita, která drží patenty, které si ukradl.
To jsem já. Vždycky jsem to byla já. Celou tu dobu jsem seděla u tvého kuchyňského stolu. A ty ses tak soustředil na to, že se na mě díváš s opovržením, že ses nikdy neobtěžoval zeptat, kdo vlastně jsem. Ryan vydal zvuk, který nebyl úplně slovo. Dal si tvář do dlaní. A teď je tu část, kterou chci, abys pochopil, pokračovala Emily. A konečně se v jejím hlase objevila ostrost. První prasklina v dokonalém klidu. Nabídka, kterou si mi dal. $250,000, abych zmizela. Seděl si u toho stolu se svou těhotnou přítelkyní a svou smějící se matkou. A nabídl si mi z něčeho, co si pokládal za štědrost. Částku peněz, která je pro mě zaokrouhlovací chybou. Méně než zaokrouhlovací chyba. A já jsem ti to dovolila. Seděla jsem tam a nechala svou matku, aby mi říkala, že jsem přítěž. A nechala jsem svou sestru, aby mi říkala, abych si klekla a děkovala tvé rodině. A víš, proč jsem jim to dovolila? Ryan se podíval. Oči měl vlhké. Proč? Zašeptal. Protože jsem si to chtěla pamatovat, řekla Emily. Každé slovo. Chtěla jsem si přesně pamatovat, jací jste všichni byli, když jste si mysleli, že nemám nic. Protože způsob, jakým se člověk chová k někomu, o kom si myslí, že je bezmocný. To je jediný upřímný měřítko toho, kým skutečně jsou. A teď přesně vím, jací jste. Všichni. Rozpadl se. Pak se klid, se kterým vešel, poslední zbytky sebevědomého muže, který přes stůl hodil papíry o rozvodu, úplně rozplynuli. Řekl jí, že udělal chybu, největší chybu svého života. Řekl jí, že byl hlupák, že si ji nikdy nevážil, že to teď všechno vidí, že by udělal cokoliv, aby to vzal zpět. Natáhl ruku přes stůl k její ruce a Emily ji přesně neodtáhla, ale ani mu ji nepodala. Prostě se dívala na jeho natažené prsty, jako by patřili někomu, koho znala velmi dávno. Miloval jsem tě, řekl Ryan. A v tu chvíli tomu věřil tak, jako tonoucí lidé věří čemukoliv, co plave. Miloval Emily, někde tam pod vším jsem tě miloval. A tohle byl zvrat, který nečekala ani Emily, protože se připravila na jeho hněv a připravila se na jeho zoufalství. Ale nepřipravila se na možnost, že by to nějaká malá zničená část jeho duše mohla myslet vážně. Že pod veškerou krutostí, krádeží a příležitostným pohrdáním mohl být muž, který svým vlastním zlomeným způsobem miloval ji a prostě byl příliš malý na to, aby věděl, co s tím dělat. Nic to nezměnilo. Bylo to, pokud vůbec něco, smutnější, než kdyby nic necítil. Možná ano, řekla Emily tiše. Jakýmkoliv způsobem, jakým tě jako ty může milovat. Ale Ryane, nemůžeš milovat někoho, koho nerespektuješ. A ty si mě nikdy nerespektoval, ani jednou za 8 let. Miloval si představu, že jsem pod tebou. Miloval si mít něco, nad čím by se cítil nadřazený. A den, kdy si zjistil, že nejsem pod tebou. Den, kdy si zjistil pravdu, tvoje láska nevyrostla, tvůj strach ano. Nesedíš tady, protože mě miluješ. Sedíš tady, protože jsem jediná osoba na zemi, která může zastavit to, co se na tebe chystá. A chci, abys mi před odchodem z této kanceláře jasně porozuměl. Naklonila se dopředu. Nezastavím to, řekla Emily. Nezachráním tě. Patenty se vrátí tam, kam patří. Vyšetřování proběhne svým kurzem a za cokoliv si udělal, budeš zodpovídat stejně jako kdokoliv jiný. Nedělám to z pomsty, Ryane. Chci, abys i to pochopil. Dělám to proto, že je to pravda a pravda vždycky vyšla najevo. A jediné, co jsem udělala, je přestat být osobou, která to pro tebe skrývala. Posadila se zpět. Tvoje 10 minut vypršelo. Ryan se nepohnul. Seděl tam a zíral na ní. Plná tíha toho všeho se konečně usazovala. Co mám dělat? Řekl. Vyšlo to sotva šeptem. To samé, co jsi mi řekl, abych udělala, řekla Emily. Podepiš papíry a zmiz. Dveře za ním se otevřely. David Chen stál a čekal. A když se Ryan Mitchell zvedl na nejistých nohách a vyšel z té kanceláře, kolem lidí, kteří ho neznali, a města, které by si ho nevšímalo. Emily Carter otočila židli k oknu a podívala se na impérium, které vybudovala svýma vlastníma rukama. Impérium, které její manžel 8 let nedokázal vidět, a necítila se vítězně, a necítila se krutě. Cítila se poprvé za delší dobu, než si pamatovala, že pravda a její život konečně měly stejný tvar. Ten den odpoledne podepsal rozvodové papíry. Bylo v tom jisté symetrie, která Emily neunikla. Hodil jí je přes stůl a požadoval, aby je podepsala, a o 3 dny později je podepsal sám v kanceláři právníka v Chicagu s rukama, které se nepřestávaly třást. Nevzal si od ní nic. Nebylo tam nic jejího, co by si mohl vzít.
Prostě ukončil manželství, které tak dychtivě chtěl ukončit, jenže teď ho ukončil jako zničený muž místo triumfujícího. A rozdíl mezi těmito dvěma věcmi byl celý příběh. Ale podepsání rozvodových papírů bylo to nejmenší z problémů Ryana Mitchella, protože stroje, které Emily uvedla do chodu, se nezastavily jen proto, že jejich manželství skončilo. Federální vyšetřování, které začalo v prvních zběsilých dnech, se stalo plnohodnotným vyšetřováním a vyšetřování, jakmile má zuby, se nestará o pocity nikoho. Nestará se o to, že jste byli kdysi respektováni. Nestará se o postavení vaší matky v country klubu. Zajímá ho jen to, co jste udělali a co lze dokázat a co proti vám mohou dokázat ostatní. Slyšení začala o 6 týdnů později. Nebyla to ta druhová slyšení, která končila rychle. Samotná záležitost s patenty by trvala měsíce, ale záležitost s patenty se ukázala být tou nejmenší, protože jakmile vyšetřovatelé našli nit, táhli ji a nit vedla k prázdným firmám a prázdné firmy vedly k půjčkám. A půjčky vedly k papírové stopě nadhodnocených finančních výkazů, které Ryan léta podepisoval svým vlastním jménem. Neexistovala žádná verze událostí, ve které by tyto podpisy byly nedorozuměním. Písemně potvrdil čísla, o kterých věděl, že jsou falešná, aby si půjčil peníze, které by si jinak nepůjčil. To nebyla šedá zóna, to byl typ věci, která z obchodníků dělala obžalované. Emily se většiny slyšení neúčastnila. Poskytla své výpovědi, svou dokumentaci a pak ustoupila, protože případ ji už nepotřeboval. Pravda, jakmile vyšla najevo, měla svůj vlastní hybný sílu. Nevyžadovala, aby ji tlačila, ale ona sledovala. Sledovala zprávy tak, jak je sledovala celá země, jak se pečlivě budované impérium Ryana Mitchella rozebíralo veřejně, kousek po kousku, pod přísahou. A osoba, která byla nakonec pro kamery nejneodolatelná, nebyl vůbec Ryan. Byla to jeho matka. Victoria Mitchell zasvětila celý svůj život kultivaci své pověsti. Byla to ten typ ženy, která znala ty správné lidi. Seděla ve správných charitativních výborech, byla citována v těch správných společenských rubrikách. Svou identitu postavila na tom, že je nad ostatními lidmi, na jistotě, že jméno Mitchell něco znamená. A toto jméno bránila s divokostí hraničící s krutostí. Protože pro Victorii postavení rodiny nebylo marnivostí. Byl to nosný základ jejího celého pocitu sebe sama. A teď byly kamery před jejím domem. Sledovali ji na soud, sledovali ji do klubu. Dokud klub tiše nenavrhl, že by možná raději vzala dovolenou ze svého členství pro pohodlí ostatních členů. Sledovali ji do obchodu s potravinami a každý z těch reportérů jí položil nějakou verzi stejné otázky. Otázku, která se Victorii musela zdát jako čepel mezi žebra. Jak se cítíte, paní Mitchellová, být matkou muže obviněného z podvodu? Neměla odpověď, která by jí pomohla. Neexistovala žádná vtipná odpověď, žádná dokonale zvolená fráze, která by mohla zvrátit to, co udělal její syn, nebo obnovit jméno, které 60 let leštila. Stejná společnost, která kdysi hltala každé její slovo, teď za jejími zády šeptala, a to šeptání bylo mnohem hlasitější než jakýkoliv potlesk. Existuje zvláštní krutost ve způsobu, jakým svět zachází s lidmi, kteří celý život hleděli zhora na ostatní. Když taková osoba padne, nikdo se k ní neponese, aby ji chytil, protože každý, koho kdy přiměla cítit se malý, si přesně pamatuje, jak to bylo. Victoria Mitchell to pomalu zjišťovala během dlouhých týdnů slyšení, jak přátelé přestali volat a pozvání přestala chodit a svět, kterému vládla, se prostě zavřel a předstíral, že s ním nikdy nebyla součástí. Zavolala Emily jednou, jen jednou. Bylo to pozdě ve všední den a Emily téměř nerozeznala číslo. A když uslyšela hlas na druhém konci, posadila se, protože to nečekala a nevěděla, co cítí. Emily. Hlas Viktorie se vůbec nepodobal hlasu, který pozvedl sklenku vína a nazval ji přítěží. Byl tenký, opotřebovaný na drátek. Vím, že nemám právo vám volat. Ne, souhlasila Emily. Nemáte, nevolám kvůli sobě, řekla Victoria. Chci, abys věděla, že volám kvůli Ryanovi. Je to můj syn, Emily. Ať už udělal cokoliv, je to pořád můj syn. A mluví o tom. Mluví o tom, že půjde do vězení. Vězení? Můj chlapec? Hlas se jí zlomil. Můžete s tím něco udělat? Máte moc. Rozumíme tomu. Mýlili jsme se ve vás, všichni. A já se stydím. Ale je to můj syn a matka bude prosit. Prosím vás. A tady byla ta chvíle, o které Emily přemýšlela v tichých hodinách. Chvíle, kdy konečně bude držet v rukou moc, aby žena,
která ji ponížila, prosila. Představovala si, že to bude pocit vítězství. Nebyl. Cítila místo toho nesnesitelně smutně, protože pochopila, že Viktoria to stále nevidí. Ani teď, když je vše v troskách, žena nevolá, aby se omluvila za to, co udělala Emily. Volá, protože něco potřebuje. Tvar toho se vůbec nezměnil. Před 8 lety byla Emily užitečná jako přítěž, někdo, nad kým se cítit nadřazený, a teď byla užitečná jako spasitelka, od které se dá prosit. A v obou verzích Emily nebyla pro Victorii Mitchell nikdy tak úplně osobou. Byla jen prostředkem k něčemu, co rodina potřebovala. Viktorie, řekla Emily, a překvapila jí jemnost jejího vlastního hlasu. Chci, abys mě slyšela, protože to řeknu jen jednou. Nedělala jsem to vašemu synovi. Chci, abys to opravdu pochopila. Nevymyslela jsem patenty, které ukradl. Ukradl je. Nevytvořila jsem prázdné firmy. Vytvořil je. Nepodepisovala jsem falešné finanční výkazy, abych podvedla banky o miliony dolarů. Podepsal je. Každá jednotlivá věc, která se Ryanovi právě děje, je důsledkem něčeho, co se Ryan svobodně rozhodl udělat, když věřil, že se nikdo nedívá a nikdo se to nikdy nedozví. Zhluboka se nadechla. Jediné, co jsem udělala, je přestat to skrývat. To je všechno. Přestala jsem být osobou, která to nechávala skryté. Ale můžete to teď zastavit, naléhala Victoria. Mohla bych, řekla Emily. A chci, abys pochopila, že ti říkám pravdu. Ne, odmítám tě z naschválu. Tohle není soudní spor, který mohu vyřešit. Tohle jsou federální obvinění. Opustili mé ruce v okamžiku, kdy se do toho zapojili vyšetřovatelé. Neexistuje žádný telefonát, který bych mohla udělat. Žádná laskavost. Nemohu získat žádné množství peněz, které by udělalo pravdu nepravdivou. I kdybych ho chtěla zachránit, Viktorie, a chci, abys nad tím seděla, že ne, nemohla bych. To, co postavil, se vždycky mělo zhroutit. Jediné, co kdy kdo udělal, bylo říct o tom pravdu. Na lince bylo dlouhé ticho a pak Viktoria položila otázku, která Emily nakonec řekla všechno, co kdy potřebovala vědět o té ženě. Proč nám to děláte? Ne, proč to udělal Ryan. Ne, co jsme udělali špatně. Proč nám to děláte? Jakoby Emily byla architektem zkázy Mitchellů, místo té jediné osoby, která prostě konečně odmítla mlčet o zločinu. Nic vám nedělám, řekla Emily tiše. To je to, co jste nikdy nikdo z vás nedokázal pochopit. Svět vám nic nedělá. Dělali jste věci a teď se vám ty věci vracejí. To není krutost, Viktorie. To je prostě to, jak to vypadá, když pravda konečně dorazí. Zaváhala. S Bohem. Doufám, že jednoho dne najdete způsob, jak litovat ze správných důvodů. Ne proto, že jste byli přistiženi, ale kvůli tomu, co jste skutečně udělali. Zavěsila. A po dlouhé době seděla v tichu svého bytu a zjistila, že necítí žádné vítězství, jen jakýsi čistý, unavený smutek. Smutek člověka, který konečně odložil břemeno, které nesl tak dlouho, že zapomněl, že tam je. Ale Mitchelli nebyli jediní, pro koho přišla pravda, protože v tomto příběhu byl ještě někdo jiný. Někdo, kdo se na Emily ušklíbil přes ten večeře s rukou spočívající na jejím těhotném břiše. Někdo, kdo věřil tak jako kdysi Emily, že našel muže, který s ní vybuduje krásný život. Lauren Hayesová. Lauren věřila každému slovu, které jí Ryan řekl. Věřila, že je to samouk, génius, muž, jehož společnost stála na prahu významného převzetí. Muž, který byl uvězněn v bezcitném manželství s chladnou, neužitečnou ženou a konečně si s ní statečně volí štěstí. Věřila, že je láskou jeho života. Věřila, že dítě, které nosí, se narodí do bohatství a bezpečí a jména, které něco znamená. A pak, během několika brutálních týdnů, Lauren viděla, jak se každé z těchto přesvědčení obrátilo v popel. Převzetí skolabovalo. Bohatství se vypařilo. Jméno, které mělo něco znamenat, se stalo jménem, o kterém lidé říkali s úšklepkem. A muž, ten statečný, brilantní, samouk muž, se ukázal být zlodějem, který ukradl všechno své vlastní ženě, o které jí řekl, že je neužitečná. Lauren nebyla hlupačka. Rychle si to spočítala a výsledek byl zdrcující. Žena, kterou Ryan nazval chladnou a neužitečnou, vybudovala společnost v hodnotě 45 miliard dolarů. Génius, do kterého se Lauren zamilovala, nikdy neměl v životě vlastní nápad. A krásná budoucnost, která jí byla slíbena, byl příběh vyprávěný mužem, který vyprávěl příběhy, jako jiní lidé dýchají. Ale to, co zlomilo Lauren,
To, co z ní udělalo z milenky zlomené srdce, spolupracující svědkyni, bylo něco, co zjistila téměř na konci. Protože když vyšetřovatelé kopali hlouběji, odhalili finanční časovou osu. A finanční časová osa vyprávěla příběh, který Ryan nikdy nikomu nechtěl ukázat. Lauren se dozvěděla, že Ryan věděl, že se zdi zavírají. Déle než kdy přiznal. Dozvěděla se, že některé peníze, které prošly těmito prázdnými společnostmi, jimi prošly poté, co jí začal vídat, zatímco jí sliboval budoucnost, zatímco jí říkal, že své dítě vychovají v pohodlí. Dozvěděla se, že se snažil zajistit si vlastní ochranu, skrýt aktiva, aby mohl měkce přistát, zatímco všichni kolem něj padali, a že ona a dítě byli v nejlepším případě jen dodatečným nápadem v jeho plánech a v nejhorším jen další součástí příběhu, který vyprávěl, aby vypadal jako muž budující nový život, nikoli jako muž prchající před starým zločinem. Lauren šla k vyšetřovatelům sama. Nikdo ji nenutil. Jednoho rána vešla a řekla, že chce říct, co ví, a věděla toho hodně, protože Ryan ve své aroganci s ní volně mluvil. Zacházel s ní tak, jak muži zacházejí se ženami. Předpokládají, že nikdy nebudou hrozbou. Řekl jí věci přes víno pozdě v noci, věci o tom, jak biznis skutečně funguje, věci o penězích, které popsal jako chytré spíše než zločinné. Nikdy si nemyslel, že by si je pamatovala. Nikdy si nemyslel, že by je opakovala. S Lauren udělal přesně tu samou chybu jako s Emily. Předpokládal, že žena, která ho miluje, nemůže být také ženou, která by jednoho dne mohla držet jeho osud v rukou. Oba jsem se mýlil. Když Ryan zjistil, že Lauren spolupracuje, zavolal jí. A Emily se o tom hovoru později dozvěděla z druhé ruky. A to, co ji zaujalo, bylo, jak dokonale to rýmovalo s jejím vlastním posledním rozhovorem s ním. Nezeptal se Lauren, jestli je v pořádku. Nezeptal se na dítě. Byl zuřivý, zrazený, nevěřil, že by mu to udělala. Stejně nevěřící, s jakou jeho matka mířila na Emily. Proč mi to děláš? Jakoby Lauren byla padouch. Jakoby muž, který lhal 2 ženám a okradl 3. stranu a podvedl banky, byl nějakým způsobem křivě obviněn, obětí krutosti všech ostatních. Lauren porodila dítě o několik měsíců později, sama v skromné nemocnici, bez veškerého bohatství, nebo bezpečí, nebo velkého jména, které jí bylo slíbeno. Ale měla něco, co jí Ryan nikdy nedal a nikdy nemohl dát. Měla pravdu. Věděla přesně, kdo je otec jejího dítěte. A rozhodla se, když na tom záleželo, postavit se na stranu toho, co je skutečné, spíše než toho, co je pohodlné. Emily, která se s Lauren už nikdy po té jedné večeři nesetkala, tiše doufala, že mladá žena bude v pořádku. Koneckonců obě lhali stejným mužem. Obě jim bylo řečeno, že jsou jedna věc, zatímco on s nimi zacházel jako s jinou. Zvláštním způsobem byli jedinými 2 lidmi na světě, kteří plně chápali, jaké to bylo milovat Ryana Mitchella a objevit příliš pozdě, jak málo tam bylo k milování. Po celou dobu Emily dodržela své slovo. Řekla Viktorii pravdu a myslela to vážně. Neusilovala o osobní pomstu. Netěšila se v tisku. Odmítla každé interview, které jí žádalo o komentář k pádu rodiny Mitchellů. A bylo jich mnoho, protože příběh byl neodolatelný. Tajemný miliardář a manžel, který ji nazval zátěží. Mohla by se stát hrdinkou stovek titulních stran časopisů jen tím, že by řekla pár ostrých slov o muži, který jí ublížil. Nic z toho neřekla. Když se jí zeptali, řekla jen, že se soustředí na svou společnost a na budoucnost. A nechala ticho dělat to, co ticho dělá, což je přimět lidi, aby vás respektovali mnohem víc, než jakákoliv řeč. Co však neúnavně sledovala, bylo to jedno, co se od samého začátku snažila získat zpět. Pravda a to, co jí patřilo. Ukradené patenty se vrátily domů. Každý kus duševního vlastnictví, který Ryan vzal z jejího kuchyňského stolu a na němž postavil své falešné impérium, byl soudem vrácen společnosti Carter Global Holdings, kam vždy patřilo. Smlouvy, které Ryan podepsal díky ukradené technologii, byly zrušeny. Mitchell Innovations, společnost, kterou předváděl jako důkaz své geniality, ztratila téměř vše, čím kdy tvrdil, že je, protože téměř nic, čím kdy tvrdil, že je, nebylo skutečné. A Ryan Mitchell čelil následkům svých vlastních rozhodnutí v soudní síni pod svým vlastním jménem, bez manželky tiše stojící za ním, aby vypadal víc, než byl. Poprvé v dospělém životě ho nikdo nenese. Žádná Emily, která by vzala jeho nápady a udělala je brilantními. Žádná matka, která by jeho neúspěchy vyhladila penězi a vlivem. Žádný příběh, který by mohl vyprávět a který by ho byl někdo povinen věřit. Byl tam jen to,
co skutečně udělal, odhalené, a tíha toho byla zcela jeho břemenem, protože ve skutečnosti to vždy bylo jeho. 8 let prostě dělal, že to za něj nese někdo jiný. V poslední den důležitých jednání Emily v soudní síni nebyla. Byla ve své kanceláři v New Yorku a David Chen tiše přišel a řekl jí, že je konec, a sdělil jí výsledek. Emily poslouchala, kývla a poděkovala mu. A pak, když odešel, chvíli seděla sama a čekala, až něco obrovského ucítí. Možná zadostiučinění, nebo žal, nebo horké uspokojení z konečně zaplaceného dluhu. Ale místo toho cítila něco mnohem jednoduššího a mnohem hlubšího. Cítila absenci břemene. 8 let nesla manželství, které vzalo všechno a vrátilo pohrdání. A 3 dny nesla tíhu toho, že to všechno vyšlo najevo. A teď, konečně, obě tato břemena zmizela. A to, co zbylo, byla jen Emily Carterová, 34 let, zakladatelka impéria, stojící u okna budovy, která nesla její vlastní jméno. Poprvé za dlouhou dobu, kterou si pamatovala, se cítila svobodná. Rok uběhl tak, jak roky ubíhají, rychleji než očekáváte a pomaleji než cítíte. A v tom roce Emily Carterová udělala něco, co si nikdy předtím nedovolila. Vystoupila ze stínů, 10 let se skrývala. Nechala ostatní být tváří Carter Global, protože věřila, že soukromí je totéž, co bezpečí. Že když se udrží malá, tichá a neviditelná, může ochránit tu část sebe, která je jen ženou z malého města v Iově, která snila příliš velkých snů. Nyní pochopila, že to byl jakýsi sebepopření. Strávila roky tím, že se dělala neviditelnou, aby se ostatní lidé cítili pohodlně, aby se manžel mohl cítit jako ten důležitý, aby rodina měla někoho, na koho se může dívat s despektem. A zvláštní, bolestivý dar, který jí Ryan Mitchell dal. Jediná věc hodnoty, kterou jí kdy dal, bylo zjištění, že skrývání ji nikdy neudrželo v bezpečí. Jen ji drželo skrytou. Takže když jí největší obchodní magazín v Americe požádal, aby byla na jeho obálce, řekla ano. Vyšlo to na jaře, celý rok po večeři, která všechno začala. A fotografie byla jednoduchá. Jen Emily před budovou, která nesla její jméno, hledící přímo do kamery s klidem ženy, která přestala se omlouvat za to, že zabírá místo. Nadpis nezmiňoval Ryana. Nezmínil skandál, ani rozvod, ani manžela, který ji u večeře nazval zátěží. Nadpis byl o ní, zakladatelce, která postavila impérium v temnotě, stálo tam a pak menším písmem pod ním, a co ji konečně přimělo vstoupit do světla. Příběh vyšel ve stovkách zemí. A to, co Emily překvapilo, to, co vůbec neočekávala, bylo, že část článku, na kterou lidé reagovali nejvíce, nebyly ty 45 miliard dolarů. Nebyly to patenty ani společnost, ani ohromující rozsah toho, co postavila. Byl to jediný odstavec téměř na konci, kde poprvé veřejně promluvila o tom, jaké to bylo být 8 let podceňována lidmi, kteří ji měli milovat. Ženy jí psali po tisících. Ženy, kterým bylo řečeno, že jsou nic. Ženy, které se dělaly malými, aby se muži v jejich životě mohli cítit velcí. Ženy, které tiše budovaly věci, vychovávaly věci, nosily věci a sledovali, jak si někdo jiný přisvojuje zásluhy a potlesk. Psali jí, aby jí řekli, že čtení jejího příběhu jim poprvé po letech dalo pocit, že nejsou bláznivé a že nejsou sami, a že tichá práce, kterou dělali ve stínech, není bezcenná jen proto, že jí nikdo nikdy nezatleskal. A právě tyto dopisy, více než cokoliv jiného, dali Emily nápad, co udělá dál. Založila nadaci. Financovala ji sama svými vlastními penězi a vybudovala ji pro velmi specifický účel. Účel, který byl napsán v každém z těch tisíců dopisů, ať už to ženy věděly nebo ne. Nadace existovala, aby podporovala ženy začínající vlastní podnikání a bojovala za lidi, jejichž práce a nápady byly ukradeny těmi s větší mocí, než měli oni. Bylo to v jistém smyslu to, co si Emily přála, aby pro její mladší já existovalo. Dívka s notebookem v jednopokojovém bytě. Dívka, které bylo řečeno, že její ambice jsou příliš velké na to, odkud pochází. A bylo to také, ačkoliv to málo kdy řekla nahlas, jakýsi pomník. Ne jejímu vlastnímu vítězství, ale každé ženě, kterou někdo příliš malý, aby viděl, kým skutečně je, nazval zátěží. David Chen, který jí přitom všem stál po boku, jí jedno odpoledne řekl, že nadace ji bude definovat více než společnost kdy bude. Emily o tom na chvíli přemýšlela a pak řekla něco, co nikdy nezapomněl. Společnost dokázala, že jsem chytrá, řekla. Základna se ukáže jako důkaz,
že jsem měla pravdu v tom, co s ní dělat. Práce byla dobrá. Práce byla skutečná. A pomalu během toho roku se Emily stala osobou, kterou si nikdy úplně nedovolila být dříve. Nebyla to manželka stojící za mužem. Nebyla to tajná zakladatelka skrývající se za společností. Prostě Emily Carterová, plně viditelná, plně sama sebou, zabírající ve světě přesně tolik místa, kolik si zasloužila. A ani o píď méně. Byl to právě projekt nadace, který ji na podzim toho roku přivedl do Bostonu, aby promluvila na konferenci pro mladé podnikatele. Téměř odmítla. Stále neměla ráda veřejné vystupování. Stále v nějakém starém koutku sebe samé cítila instinkt ustoupit a nechat někoho jiného převzít pódium. Ale šla, protože si slíbila, že už nebude ustupovat a protože věděla, že v publiku budou mladé ženy, které potřebují vidět ženu jako ona stát na světle. Místnost byla plná. Mluvila půl hodiny a nemluvila o strategii, financování ani o mechanismech budování společnosti. Ačkoliv o kterékoliv z těchto věcí by mohla mluvit hodiny. Místo toho mluvila o tom, co jí naučili dopisy. Mluvila o hodnotě a o tom, odkud skutečně pochází a jak snadné je nechat se jinými lidmi přesvědčit, že jste méně, než jste. A když skončila a aplaus utichl, moderátor otevřel prostor pro otázky. A mladá žena poblíž vpředu vstala. Nemohla být starší 20letý studentka. Nervózní, držela mikrofon oběma rukama. Položila otázku, nad kterou přemýšlel každý v místnosti, ale která byla příliš zdvořilá nebo příliš zastrašená, aby ji položili. Prošla jste si tolika věcmi, řekla mladá žena. Každý teď zná ten příběh, zradu, to, jak se k vám chovali. Potom všem, co je ta nejdůležitější věc, kterou jste se naučila. V místnosti se rozhostilo ticho a Emily tam na chvíli stála a myslela na jídelní stůl, sklenici vína a slovo břemeno. Myslela na ubrousek. Myslela na ty 3 dny. Myslela na Viktorino prosbu v telefonu a na Lauren, která sama vešla do kanceláře vyšetřovatele, a na Ryana, jak s roztřesenýma rukama podepisuje papíry. Myslela na to všechno. Na celou tu dlouhou cestu toho, jak byla zmenšena a jak se konečně odmítla takovou nechat. A pak se naklonila k mikrofonu a řekla tu nejupřímnější věc, kterou znala. Nikdy se nezmenšujte, řekla Emily, aby se někdo jiný mohl cítit větší. Na chvíli bylo v místnosti ticho. A pak se zvedlo. Celé publikum, stovky lidí, najednou vstalo. A potlesk nebyl zdvořilý potlesk lidí uznávajících slavného řečníka. Bylo to něco jiného. Byl to zvuk místnosti plné lidí, z nichž mnozí byli ženy, mnozí mladí, kteří slyšeli vyslovené nahlas. Věc, kterou celý život potřebovali, aby jim někdo řekl. Trvalo to mnohem déle, než obvykle trvá potlesk, a Emily stála uprostřed toho. A poprvé v životě nepocítila nutkání to mávnout pryč, odvrátit to nebo ustoupit a zmenšit se. Prostě si to nechala přijmout. Zasloužila si to. To teď věděla. A někde daleko od té místnosti v Bostonu na obrazovce přenášející živý stream konference Ryan Mitchell jí sledoval, jak to říká. Rok mu nebyl nakloněn a nebylo důvodu, proč by měl být. Čelil tomu, co udělal v plné nahotě, aniž by mu kdokoliv zbyl, aby ho nesl. Impérium bylo pryč. Jméno, které jeho matka leštila celý život, se stalo věcí, kterou lidé používali jako varovný příběh. Nyní příběh vyprávěný na obchodních školách o aroganci a krádežích a o tom, jak rychle se to všechno může rozpadnout. Ztratil společnost a ženu, kvůli které opustil Emily, a postavení a jistotu, díky nimž se kdysi cítil jako nejdůležitější muž v každé místnosti. V konečném důsledku ztratil vše, kromě jedné věci, kterou si nikdy nepřál a nemohl vrátit, což byl jasný a neskalený pohled na to, co přesně zahodil. Protože to bylo Ryanovo skutečné trest, ne právní důsledky, jakkoliv přísné byly. Skutečný trest bylo pochopení. 8 let se díval na Emily a viděl břemeno, dívku z Iovy, ženu, která žila z jeho peněz a nic nepřispěla. A nyní, když bylo všechno pryč, s ničím, co by chránilo jeho ego před pravdou, ji konečně viděl jasně. A to, co viděl, byla ta nejneobyčejnější osoba, kterou kdy poznal. Byl s ní ženatý. 8 let s ní seděl u snídaně. Držela ubrousek, na který načrtla budoucnost, a on ho vyfotografoval jako zloděj místo toho, aby ho opatroval jako manžel. Nějakým neuvěřitelným štěstím dostal partnerství s jednou z nejbystřejších myslí své generace. A každý den jí přesvědčoval, že ona je ta šťastná. Když ji sledoval na té obrazovce, slyšel, jak se místnost zvedá na její počest, Ryan konečně pochopil plný tvar toho, co udělal.
nestratil manželku. Muž, který ztratí manželku, ztratí osobu, která ho milovala. To se tady nestalo. Vzal ženu, která ho milovala, která mu důvěřovala, která stavěla své sny u jeho kuchyňského stolu a sdílela je s ním, protože věřila, že to je láska. A podíval se na to všechno, na veškerou tu vzácnou a nenahraditelnou dobrotu. A rozhodl se, že je to břemeno. Zahodil tu nejpozoruhodnější ženu, kterou kdy bude mít šanci milovat. A udělal to ne v okamžiku vášně nebo šílenství, ale pomalu, záměrně po léta, den za dnem volil pohrdání místo vděčnosti, dokud nezbylo nic k záchraně. Z takové věci se nedalo vrátit. Nebyla žádná verze budoucnosti, kde by ji získal zpět, nebo si zasloužil její odpuštění, nebo si dokonce zasloužil druhou myšlenku od ní. To teď pochopil. Emily na té obrazovce byla tak daleko za ním, vždycky byla tak daleko za ním, že ta vzdálenost byla téměř komická. Nemyslela na něj. Pravděpodobně na něj už nikdy nebude myslet. V jeho životním velkém příběhu byla kapitolou, kterou přežila. A zbytek svého života stráví jako muž, který byl dost blízko k velikosti, aby se jí dotkl, který ji držel v rukou každý den a který byl příliš malý, aby věděl, co to je. To je samo o sobě vězení. Nemá zdi. Nezapomíná. A žádný pozemský soud ho k tomu neodsoudil. Odsoudil se sám před lety pokaždé, když se rozhodl dívat dolů na ženu, ke které měl vzhlížet. Na obrazovce potlesk konečně začal slábnout a Emily se usmála, poděkovala publiku a odstoupila od mikrofonu. A Ryan sáhl, vypnul obrazovku a seděl sám v tichu, s ničím jiným než s pravdou jako společností, což bylo přesně to, co si zasloužil, a přesně to, co bude mít od nynějška navždy. Zpět v Bostonu Emily opustila pódium za davem lidí, kteří jí chtěli potřást rukou. A potřásla rukou každému z nich a poslouchala mladé ženy, které k ní přišly s rozzářenýma očima říct, že toho odpoledne v nich něco změnila. Nespěchala. Strávila dost života spěcháním kolem svých vlastních okamžiků. Zůstala, dokud s ní nemluvil poslední člověk, a pak vyšla do večera a David Chen čekal s autem a zeptal se jí, jak to šlo. Dobře, řekla Emily. A pak po chvíli šlo to opravdu dobře. Jsi připravená vrátit se do New Yorku? Podívala se na město, na rozsvěcující se světla, na celý ten široký svět, ve kterém se kdysi cítila jako místo, za které se musí omlouvat, že zabírá místo, a nyní se cítilo prostě jako domov. Jo, řekla, jsem připravená. A když auto odjíždělo, Emily Carterová s jistotou, kterou jí nikdo nikdy nemohl vzít, pochopila, že žena, které se smáli u toho jídelního stolu, je pryč a už se nikdy nevrátí, protože ve skutečnosti nikdy neexistovala. Byla to kostým malosti, který si Emily oblékla, aby se jiní lidé cítili pohodlně, a konečně ho na dobro sundala. Ryan Mitchell jí řekl, že je nic. Jeho matka ji nazvala břemenem. Jeho rodina se smála, nabídla jí šek a řekla jí, ať zmizí. A nakonec žena, kterou se pokusili zahodit, si vybudovala život tak plný, tak svobodný a tak zcela svůj, že jejich krutost se stala jen první stránkou nejlepšího příběhu, který kdy poví. Pokusili se ji zmenšit. Místo toho ji osvobodili. A Emily Carterová už nikdy po zbytek svého života nebude pro nikoho nic zmenšovat. Děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď směřujeme k prvnímu milníku. 1000 odběratelů. Pokud vás moje příběhy alespoň trochu oslovily, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý odběr je pro mě velkou motivací pokračovat a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v dalším videu.